Čau, já jsem se neček 11 Gamekeeper.cz a já vás vítám u dalšího unboxingu po trošku delší době. A tento unboxing je na zdroj Fortron, který má 650 W. A pokud se ptáte, proč jsem si tento zdroj koupil, tak je to kvůli nové grafické kartě, která potřebuje trošku větší výkon zdroje. Tento unboxing bude obsahovat spíš jen takový rychlý pohled na ten zdroj, jak vypadá, a pak nějakou takovou krátkou instalaci. Tak se pustíme rovnou do toho. OK, takže jsme tu u samotného rozbalování, unboxování. Se dáme do toho, asi použijeme náš starý dobrý nožík v první řadě. Tak nějak to tady vymyslíme, jak to dobře načít. No, možná, že to půjde i bez nože, bez násilí. Ale to si moc... půjde to i bez toho, tak jo, dobře. Ale tak jo, vždycky být připraven. Tak, tento zdroj má, což jsem neřekl v úvodu, účinnost 80 plus silver. Což je poměrně dobrá, si myslím, účinnost. Já jsem nehodlal zazdát za zdroj nějaký strašně vysoký peníze, abych tam měl nějakou strašně vysokou účinnost, ale myslím si, že tohle není vůbec špatný. A vzhledem k tomu, že předtím jsem měl účinnost 80 plus bronz, pokud se nepletu, tak si myslím, že to s tímhletím budu spokojený. Předtím jsem měl 500 W, teď hodně 650, což už je teda pořádný výkon. Tak. Ano. Máme to tady. Budu to muset nějak chytře otevřít. A koukám. Z které strany se to otvírá? Ano. Bude trošičku složitější na to třít, asi koukám. Tam tady přichystali takový kvíz. Ono se má tohle vytáhnout, tak to bude asi tím. Tak jo, vytáhneme to. A vytáhni se, jo, dobrý. Super. OK. A teď bychom to už mohli otevřít. Ano, přesně tak, máme to. Už se to otevírá. Tak. Zdroj je poměrně těžký, ale tak to je každý zdroj. Tak. Tady máme nějaký manuál. Koukám. Jo, to jenom ukazuje, jaký všechny dělají, jestli 450, 550, 650 a 750 z týhletý řady, ovšem Rider. Řada Rider. Ani nevím, jakou řadu jsem měl předtím, to máme takový klasický, prostě instrukce a zapojení všeho, jak, která větev dává kolik napětí a takovýhle. Tak zázec jsem to zase musel, no nevadí. Takže samozřejmě samotný kabel na napájení, taky důležitá věc, bez toho bychom to nedali do zásuvky. Nebo mohli bychom samozřejmě, ale k ničemu by nám to nebylo. A potom tu máme spoustu kabelů různých. Budu si to muset do té skříně nějak dobře zapojit a nějak logicky. A ten samotný zdroj máme tady. Tak. Takže to samotné sami vydáme. Celý to vydáme takhle. Krabici, počkej, tam ještě máme šroubky k tomu. Zdroj, tak. Takže tady máme šroubky. Jaký budeme potřebovat samozřejmě? To mi připomíná, než bych si měl přinést šroubovák. Tak to si ještě přinesu. A ještě si vyndáme zdroj tady z té ochranné bublinkové folie. Oho, bublinková folie. A navíc je to tak, která se dá práskat. No tak to si, s tím si ještě užiju zábavu. Tak. Tadyhle máme asi zolepo, předpokládám. Ano, máme. Tak, vypadá hodně luxusně. Teda ne, jakože by byl až, vypadal až tak luxusně, ale líbí se mi tady ten nápis. The Rider. Myslím si, že to bude dobrý. Zdroj, tak. Máme to tak. Super. Tak. Tady ho máme. Máme tady docela velký ventilátor, doufám, že bude tichý. To doufám, ale tak snad jo. Úplně voní novotou. Tady máme ještě nějaký informace o tom, máme tady prostě kolik může maximálně dávat ampérů a tak dále. Tyto věci. OK. A pak sami nějaký jakože bezpečnostní informace a celkově ten název tady vidíte, ten jsem neřekl v úvodu ani. Tak je to FSP, což je zkrátka pro Fortron, doufám upřímně, ale myslím, že jo. Rider, Power Supply, RA650, takže super. Takže tady máme ještě kabely, to si ještě ukážeme detailnějc. Máme to převázané, aby se to moc nerozmotávalo. A půjdeme si ho rovnou zapojit. OK, takže už jsme v mém počítači, v
první řadě samozřejmě můj starý zdroj odšroubujeme. Tak. Myslím si, že ani nebudem měnit šroubky za ty stříbrný, co byly u toho, protože já tu mám u toho, dle toho zdroje, černý šroubky a ty se mi víc tam hodí k té skříni, protože přece jenom černý šroubky na černý skříni, to bude hezčí, než když bych tam měl stříbrný. Tak, a tak koukám, že to nějak pevně, počkat. Dobrý. Už jsem se lekl, že to nepovolím. A ono tady, měli bychom to spíš samozřejmě do kříže, aby se to nějak nelámalo. Postupně a úplně první jsme samozřejmě to měli odpojit. Ale já to nejdřív trochu uvolním. Tak. To spodní bude nejhorší, já to trošku nadzvednu. Čekat. Dobrý. Tak. Asi jste viděli kus mojí hlavy, ale to nevadí. Tak, dobrý. Tak, ty zbylý šroubky necháme na potom a první si to odpojíme všechno. Myslím, že tohle to uděláme rychle, protože to tam stejně není nějak nic moc zajímavého. Takže se vám ozvu potom, až to úspěšně nějak udělám, se mi to tady úspěšně povede. Tak, takže tady můžete vidět ještě na ukázku můj starší zdroj. Vidíte, že to je taky Fortron a je to trošku zaprášený samozřejmě. Hexa Series HE500, ano, ten jsem měl a myslím si, že se Hexa jmenuje podle tvaru ventilátor, nebo spíš otvoru na ventilátor, protože ten je vlastně jakože do útvaru, který se nazývá, nebo je to mnohoúhelník, který se, pokud se nepletu, nazývá hexa něco. Něco z hexa, prostě tak podle toho tvaru to prostě má ten název. Dobře, ale já už se vrhnu přímo na tu instalaci, tak mi držte palce. Tak, takže už jsme již u další části a můžete vidět, že jsem si to už úspěšně zapojil, přesně tak. Ještě to testuju, ale to až zároveň s grafikou a uvidíme, snad bude dost tiché, je tak a tak a tak a mělo by to být všechno v pohodě, hezky jsem si to tady zapojil, nemám to tady tolik ujištěný a tak, ale třeba si to tam časem nějak víc přidělám, ale uvidíme, jestli se mi bude chtít. Já jsem si to ještě provlíkl zase zadem, vám ukážu tady z druhé strany, tak vidíte, tady to mám provlačený zase, jako jsem to měl předtím, tady mám na disky a tak dále, OK, tak jo, takže to by bylo všechno.
pro tento unboxing, byl to jen takový rychlejší, kratší unboxing doufám. A uvidíme, to hlavní kvůli čemu jsem vlastně dělal, nebo kvůli čemu jsem si kupoval tenhle zdroj, uvidíte až v dalším unboxingu, čili grafická karta AMD Radeon R9280X Gaming 3G. Takže já se loučím pro tento unboxing a budu se na vás těšit u dalšího unboxingu a taky u dalších videí, takže se loučím a čau.